состояние мать его понизу. Ещё. Zápas ještě číslo 3, tam je wrestling, will be started Kumite. Kumite kategorii 10-11 years minus 30 kg. Tam je wrestling, starting Kumite 10-11 years minus 30 kg. Sangby, Pražák, Suchý, Dietrich, Rezek, Baran, Savčenko, Kudravský, Hrte, Jirka, Zrna, Maruška, Milá a Adamis. Tam je wrestling, zápas ještě číslo 3. Boys 10-11 years minus 30 kg. Chlapci 10 až 11 let minus 30 kg. Za. Tato mi napravil 4, zápasy 4, 7 až 9 let. Female minus 30 kg. Dívky 7 až 9 let, minus 30 kg. Pruchová, Pliska, Morozová, Čondlová, Vyšina, Štěpánová, Pavlová, Rejcová. Zápas ještě číslo 4, tato nám je slovo. 7 až 9 let, 10 years, female, minus 30 kg. Děvčata, minus 30 kg. Zápas ještě 5, tato nám je 5. Boys, 7 to 9 years, over 72 kg. Chlapci 7 až 9 let plus 32 kg. Pavla, Semluk, Solonka, Ivaněnko, Krochmalny, Hukaldo, Tynavský, Steci, Stepanenko, Šikavý. Tata mi nám bylo 5, 7 to 9 years over 72 kg. Zápas ještě 5, 7 až 9 let plus 32 kg. Kumite. Monika Burkerová. Monika Burkerová. Barbora Zamenáčková. Monika Burkerová.
Matěj 5-0.